Takže. No, tadyhle. Mami, budu doma. Dneska jdeme hrát. Nic. Dneska jdeme hrát naši novou hru. Jmenuje se Bed Wars 4. A je to o tom, že budeme zabíjet bosse. Třeba dnes tady máme draka. A nejlepší nejsou vojáčci. Já natáčím právě. Je otevřený okno, tak se radši tam takhle, jo? Ano. To bylo babička, to se vypíše. Tak já se něco doslížím, tak musíme. A teďka tady musíme tady takhle pořít to pose. A teďka si jdeme koupit nějakou věc. To třeba toto. No co chci? Si koupím toto. Teďka jsme si koupili naši silnou věc. Teďka si půjdeme kouknout něco nového. Třeba půjdeme do naší zemi. Ukážeme vám tuto postavu. Ale nejprve si musíme najít nějakou hodnou zbraň. Musíme si vzít nějakou hodnou zbraň. Třeba tušky, ty jsou na každou postavu to nejlepší. Ubírám jim to nejvíc a zabije to na pár ran. Teďka si vzal štít, což je právě zlé, protože štít musíme zničit, ale už je zničený. To není až tak zlé. Jak vidíte, tak na sobě má přilepené několik tušek, nějaké propisky. A už je skoro mrtvý. No a dostali jsme jeden diamant. A zabili jsme nového bose. Teďka vidíte, že tady jsou tušky. Trefit. Teďka se může proměnit na zlou jinou postavu. Kostlivce. Jak řečeno. Kostlivce jsme se proměnili. Koukněte, takhle se můžu napíchnout na ledovou kuličku kostlivec. Koukněte. A nebo se můžeme dát také UFO. Tady bude střílet každý den. UFO střílej. A už se vám zase proměnil. Jo. A teďka vám ukážu moji nejlepší zbraň. Musíme ji najít. Tady. Teďka porodil. Teďka zase musel. A toto by byl konec pro
pro dnešní videa.